Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa, tak dám napad sníh a já místo zimních radovánek jdu pracovat, respektive potřebuji dodělat ještě něco do práce, když je sobota, tak prostě potřebuji máknout a slíbil jsem ještě 2 recenze, tak musím máknout na těch recenzích, abych nebyl za úplnou vola. Každopádně i něco z práce na baráku tady v tom videu uvidíte. Glock. Tak slušně. Ještě jeden schod. Já si myslím, že do 14 dnů, když to bude takhle přitejkat, tak do 14 dnů je to plné. Já jsem se ani moc nesplet, jsem typoval ten měsíc při tom přítoku, jaký je, teďka mrzne, ale pořád vždycky někde něco taje a pořád to tam přitejká. Jedu na houby, proto ten košík. Já už to začínám mít hezkou plochu. Jo, a někdo si psal o tom, že mám ukázat hlíbu, jak ji sbírám. Já jsem ji fotil, ty bláho, to je týden. Myslím si, že to je týden. Hele, já teďka zmrzla. A je okousaná, ale až ji odkryju, tak vidíte sami, myslím si, že bude plný košiček. Já ty malý nechám, já musím jenom tyhle ty velký, protože ty nám dneska na oběd budou stačit. Super. Nech to, to není pro vás, běžte, šumáci. Hele, už takováhle by stačila. Hezka. Tvrdý. Mám tohleto. Slušný. Za 2 minuty. Máme pod maso a ještě zbyt. Utřít čočku, pač čočka je zamrněná, zmrzlá. Chlífa bude s masama, masa. Tady ze zbytku bude hlívová krémová polevka. Mávnu, můžeš nandavat. Myslím, že já jsem ráda, že vůbec nandavám. Přijdu, až nastaví zrcadlo. Hlíva ústřičná nastavila nemilosrdně zrcadlo. Výbuch, jo, je ten výbuch proto, protože začala moc mrazit mraznička. Celý se to muselo překopat. Do toho byly zanešen kamna, za 2 měsíce se zanesli a čoudili. Já byl celý den pryč a ještě do toho utekli psi, který ještě teďka nepřišli. Ale koukejte. Ale já jsem si koupila na internetu tyhle ty modrý brusličky, úplně luxusní. Já jsem měl krásný. Taky modrý, oni asi jiný nebyli. Na kterých jsme se učili jezdit, když jsme byli malí. Čekej, a vyjde se mi to na nohu, ukáž. No, určitě. Jo. Určitě. Tobě jo. Tak to je, ale luxusní. To já mám ale radost. To je nostalgie, no. To je velká nostalgie. A řeže to. To víš, že to řeže. Takhle se to, tak tady si je takový. No tak to je mega nostalgie. A tím se to zvětšuje. No. Máte někdo taky, ještě takovýhle brusle? Ještě jsem měl takovýhle ty lyže, které se vázaly úplně stejně. Jeden na půdě byly, možná, že ještě najdu.
Ty kiaso. Napište do komentů, jestli jo nebo ne. Teďka můj unboxing, jo. Já jsem si koupil, je to tak málo, ne? Koupil jsem si hřebíky, tyhle ty kolásky. Oni to neviděli. Pak jsem si koupil, tyhle ty to jsou stovky. Sedmdesátky, pardon, sedmdesátky. A pak jsem si koupil, do prdelky, to jsem přehnal. Pak jsem si koupil tyhle ty dvou stovky na zpevnění konstrukce. To je spíš tak blízka, to asi nezabere. A to nevadí. Moment, ale to ještě není všechno. Protože jsem si ještě koupil tohle. Co to vůbec je, já to chci taky. To je bomba. Takže protože bomba? Tady se to dá na opasek. Tady v tom budu mít šroubováky, kleště, kladivo a pytel na hřebíky. Tady. Husej. Aby jsem se nemusel furt ohejbat. Bomba. To je můj unboxing. Počkej. Sedni. Loki, sedni. Hele. Vydám tenhle ten skelet. Vydám ten větší a pak ještě vás rozdělím, jo? Jo, je malý. Jsou kusadla, panečku. Chceš to kousat? 42krát jedno sousto, jo? Loki, 42krát. Ej, trošku opadlo sněhu. A jo, malinko. Je to takové bílé. Bílé. Zákon schválnosti. Zrovna, když je čtyřkolka v servisu, tak napadne kupa sněhu a místo, aby jsem se radoval, tak mám brázky, protože se tady moc nedostaneme, ale to nevadí. Děti nemusí chodit do školy. Ukážu vám něco. Pořídil jsem si takovýhle, na ten taktický opasek se nedívejte, já jsem neměl jiný po ruce. Držáček, mám tady nějaký hřebíčky, šroubovák, kleště, nůž, metr, pilu, ještě potřebuji kladivo, ale to mám vzadu, jdu opravovat plot, tak konečně mám nějakou brašničku, taktickou, abych nemusel pořád to nosit po kapsách, tak mám prostě taktickou brašničku, že potřebuješ kladívko, vemeš kladívko, hřebík, bum bum přiklepeš, sken, zandáš kladívko a jdeš pryč. Narodil se Kristus Pán, přeselme se zima jako v deli. Radujme se. Konec kulturní vložky. Dívejte se, jak tady padají vločky, protože mi to teďka nespadne za krk. A dovzkázím. Za okny je, nebo jenom za okny. Ale to je bohužel všude. Začali kam nakouřit. Jak jsem zjistil, že už po 3 měsících jsou zanesený jak blázen. Takže jsem ráno musel vysavačem vysávat všechno černý a počkej, kam jdu. A kompost, a ještě vám něco ukážu. Ale je to přísně tajný. Nesmíte to říct. Ale. Testuju nový sekáč, který budeme mít. Který budeme mít na shopu. Ha! Chcete ho vidět? Dívejte.
Ale je to tajný, já vám to nemůžu ukázat. Ale potřebuju už makat na testování, co už jsem sekal. A jdu tady likvidovat nějaký stromy, opravit plot a přitom budu testovat. Je to skvělej parang. A nechce se překvapit, já doufám, že to povede do Vánoc a bude na shopu, jo. Kdo si se ptal, kolik je tady z centimetrů sněhu? Já mu napsal, že 25 až 30. On byl drsnej a reagoval jako, jestli vůbec vím, kolik je, nebo jak je velký, 25 nebo 30 cm. Říkám, vím moc dobře, protože tohle je 30 cm, byste to nevěděli. Ale mám tady metr a je tady pár míst, kde je metr sněhu, tak se pojďte podívat. Třeba tady, tady je metr sněhu, hele. Co? Co metr? 2 metry sněhu. Ty vole, jsem ten vtip ještě zničil, zkazil. Tak ale zaflikoval jsem, něco jsem posekal, připravil jsem si matroš, vymyslel jsem, jak ten plot udělám jinak a pardon. Je to pravda. Objednal jsem si pletivo, teda respektive ono už přišlo, ale v tom sněhu se to nedá dělat. Takže budu muset počkat na oblevu. A zaflikoval jsem ty místa, co nadvedli divočáci a kudy se sem dostali. Kdo sledoval předchozí video, jak pokousali Lokiho. Ole. Nebo jak se poprali s Lokim. Tak jsem to celý zaflikoval, 3 místa tady byly, kudy ty divočáci sem lezli. A teď jdu ještě vylovit jabka a přeházet je na druhou stranu. A půjdu si dát čaj a půjdu dovnitř. Tamhle jsem to taky upravil, zaflikoval a tak. Jo, těch jablek. OK, tak jdeme nakrmit zvířátka. Pletete se, plesetete, háčkuje se a vy se zdobí mini stromeček. Budeme mít hodně stromů letos. Malý stromeček, větší stromeček, umělácky. Ukaž to, je ta ozdobka, co jsi vyrobila? Ukaž to, spomně si poznám, co to je. To je, jsem to poznal, to je hvězdička. A můžete říct, co ozdobky? Stromečku. Můžeš. Fouká, prší a mrzne teda. A nechtělo se mít ven a vlastně ani nevím, co bych tam dělal, protože včera to všechno klouzalo, stálo to za prd. Takže já tady jdu třídit třísky. Vzadu ještě mám nějaké špalky na štípání. A tady, pozor Matěáš. Tady se potřebuju prokousat na dno, protože starý dřevník, nestačili jsme to všechno spálit loni, to dřevo je taky jako k ničemu, jsou to nějaký špalky na rozřezání, rozštípání velký, tak ty udělám. Chci postupně tuhletu místnost fakt jako vyklidit, všechno zlikvidovat, spálit, rozstřídit, některé věci tady budou na použití a nechám tady jenom srovnávačku a pilu a chci tady vzadu udělat držák železnej na takovýhle ty
prkna, latě, trámky a tak, co by se dali použít. A pod tím prostě už mít potom stojan na dřevo, nebo držáky na dřevo, abych potom, až sleze sníh, mohl řezat a mohl to rovnou dávat do nějakých klecí a nějak fungovat. Už jsem si myslel loni, a tady to dřevo stálo za prd, protože to, co oni tady skladovali, jak tady skladovali dlouho, v jakých podmínkách vlhkých, tak to stálo za prd, bylo to takový napůl strouhnivělý, takže ještě něco tady je, což nehoří a je z toho spousty popela, ale vyhodit to nechci. Proženem to komínem, něco to udělá a až se dostaneme na to, co máme venku nějak přikrytý, tak to potom začnu postupně stěhovat sem. No a tady tenhle ten dřevní, tady mám rošlehan skříně, všechno kvalitní pekínka. No a tady už jsem něco vyrovnal, ještě budu pokračovat ke stropu a tady mám teda bordel, protože traktory teďka používat nebudu. Tak štípací řezací místo. Ale když jak to furt padá na to sníh, tak je to takový naprd, je to takový velký. Vždycky naštípu, to jeden to nechám oschnout a pak to pěkně hoří. Tak jo. Možná dneska stihneme ještě procházku. Včera jsme stihli a v půlce procházky jsme si zjistili, že jsme nevzali kameru, tak vám natočíme, jak je to tady hezký zasněžen.